Jdem nahoru. Jdeme tady. Můžeme, jdeme. Pojďte, Slováci. Ježíš, jak se to otevírá ta chujovina? Tak to? No, Čudlík. jak nečekáme. Wow, to bude rozcvička. Voilà, máme to tu, jsme tady. Dobrý, to je? Vanil, a dobrá. Je výborná. No já se asi říkám. Zdravím všechny velké mamuty a malé mamuňata. Dnes se nacházíme na dalším nádherném výšlapu, ale nevíme, kde to jsme. Takže Matěji, řekneš nám, kde se to nacházíme? Nacházíme se právě v Horní Lomné a půjdeme na chatu Kamenitou a půjdeme tam 2 kilometry. Zde můžeme vidět, jak David umírá. Uvidíme, jestli to vůbec dojde. Dobrý den, dneska nás čeká předpověď počasí. Jak jste si mohli všimnout, máme krásný slunečno, akorát minus 7 stupňů Celsia. Odpoledne bude minus 4 stupně Celsia, ale dávejte pozor, přestěhne nás sněhová bouře. Bude velmi zimno. A večer bude opět minus 7 stupňů Celsia, ale možná bude i sněžit, kdo ví. Tak to byla naše předpověď počasí. Mějte se krásně a zatím čau. Jsme tady na naší destinaci, nějaké chaty, určitě si nemůžete všimnout toho nápisu, co tam je. Takže, Matěj, kde to jsme? Jsme na chatě Kamenité. To je dobrý. A jak jsi užil cestu sem? Tak byla velmi náročná, byla furt do kopce, no. Asi tak vám to můžu popsat. Sešli jsme se zde s našima místníma devátou A z Borcova. Hoši, jak se vám zde chodilo na Kamenité? Bylo to velice do kopce, Fakt? po tom svahu, tak bylo to trochu náročnější, než tady Filip čekal. Pro nás to byla samozřejmě hračka. Na ty velké kopce, ale mám kamaráda Ondru Uvíru, který vždycky potáhl a hecoval. Vy jste s tím žádný problém neměl? Ne, já nikdy nemám problém chození na hory, já jsem totiž turista rozený, chodím už od svých 3 let na hory. A nemrmlali jste, doufám, že ne? My ne, to jenom tady, Filip, on není zvyklý. Opravdu? On spíš jenom bruslí. No. Kdo byl tedy nejrychlejší? Ondra? Jednoznačně tady. To jsem byl já. Krtek? A jo, vlastně rozený chodec. Ano, přesně tak. Nahodil tempo a nešlo nic. A nejpomalejší? Právě Bony? No, tady. Já jsem to tahal zadu, no. Ani sníh vám nevadí? Sníh je jakože to je, Dává to tu atmosféru. to dělá ten charakter těch hor, že to má ten sníh. Tu zimní, přesně Ano, tak, přesně, slunečnou, to je nádhera. Jak se vám líbí tady místní chata? Je příjemná, je tady výborné jídlo, co? Nelíbí se mi ten znak, máme sílu dračí, mám rád Vítkovice radši, takže ta chata se mi jako nelíbí, ale křupky mají dobré. Obídek nebyl, obídek bude v KFC. Jsem na téhle chatě odmítal jíst, protože tak, jak říkal tady už můj kolega Ondřej Uvíra, je tady nalepená lepka, máme sílu dračí. Já faním trošku víc Pardubicím, Vítkovicím, Třinec je můj hlavní přítel, ale měl jsem tady Milu, Mila byla dobrá. Já jsem tady dával srnku místní, tady včera chytali a jakože byla dobrá. Měl jsem i srnčí guláš, co tady dělali.
A jako fakt to je dobré, mají tady dobré jídlo. Pití, pivo. Pivo 12 Radegast. Těšíte se na příští? Půjdete na příští? Určitě, přemýšlím nad tím, tady se mi zatím líbí, takže určitě. Čau, zdravím, no. Tak zdravíme naši... mamku, mám tě rád. Taky zdravím mami. Když nepustila. Zdravím Nelu, Nelu, miluju tě. A ještě zdravíme celou debatu a šli jsme tady se srdcem. Srdce. Chaskar. My jsme tu za vás, Chaskar. Srdíčko jsme to do toho dali. Čau, Dobré, díky moc. Zdravím všechny mamuty a mamuťata. Úspěšně jsme přežili sněhovou bouři a teďka předávám slovo expedičnímu kolegovi. Jak jste si mohli všimnout, vytvořili jsme valentýnské přání pro Yetiho, aby jsme ho konečně našli a taky se s ním seznámili. Milujte Yeti! Zdravím všechny, chtěl jsem vás pozvat na další výšlap, který bude 17.2.2024 na Filipce. Pokud budeme mít štěstí, můžeme zažít ledopád Khumbu, ale pořádně se oblečte, bude velká zima. Tak jo, mějte se hezky a milujte Yetiho.